Krásný den, perfektáci. Zdraví vás Alča, lektorka jazykové školy Perfect World, jazykovky se srdcem. Vítám vás u dnešního videa a v dnešním díle spouštím seriál Modální sloves trošičku jinak. To znamená, že k ním přidám takové informace, kteří se začátečníci úplně nedozví, protože je to příliš strmý gradient, přidá se až moc informací najednou. A právě pokud se díváte vy, kteří už s Mergen nebo s modálními slovesy pracujete mnohem déle, tak vás určitě zajímá, že Mergen neznamená jenom to klasické mít rád, ale znamená i něco jiného a že se i Mergen může spojit se slovesem, byť vám to asi někdo zakázal, že Mergen je jenom s nějakým objektem, s nějakou věcí. Pojďme si rychle vysvětlit modální slovesa. Už u nich máme více videí, určitě dohledáte. Modální modus je způsobový. Určuje nám to způsob vidění té situace. Buď něco asi možné, něco možné, dovolené, nutné, žádoucí, chtěné a tak dále. Proto způsobová slovesa. To Mergen tady patří. Byť si řekneme, mít rád není žádný způsob, ale právě se ukážeme takové významy, které už ten způsob nám poskytují. To je právě s těmi slovesy. Další, co je typické pro modální slovesa, je změna tvaru v jednotném čísle. Nedáváme k žádnému modálnímu slovesu e, jak jsme zvyklí, ich habe, ich mache, u ich, ale zůstane to bez koncovky, ich mag, nebo ich soll, ich muss a tak dále. Tento tvar je společný s třetí osobou er mag. U toho Mögen je tady i změna samohlásky. Změníme O s přehláskou na aj, mák. Například já mám rád. V minulosti odstraníme zase přehlásku, zůstane tam Očko a nahradíme G za Ch. Takže ich mochte, já jsem měl rád. Ich mochte, já jsem měl rád. A to samé R mochte a du už koncovka mochtest a tak dále, jak už u preterita známe. Vypadá jako preteritum u klasických pravidelných sloves machte, kochte a tak dále. To mají trochu modální slovesa s tímto společné. Podmiňovacím způsobem konjunktiv je tvar möchte, který asi známe. Často ho používám jako zdvořile chtěl bych něco. Tady studenti dělají chybu, že myslí, že möchten je samostatné sloveso, ale nemají pravdu. Möchte je tvar slovesa mögen. Takže möchte nemá infinitiv möchten, möchte má infinitiv mögen, takže na to dávat pozor. A toto znamená jenom chtěl bych, rád bych. Pojí se se slovesy i s podstatnými jmény. Ještě si ukážeme. A pokud chceme perfektum, zase použijeme mocht, takže bez přehlásky, přidáme gemocht a příčestí, teda pomocné sloveso, u každého modálního slovesa je haben. To je o tvarech. Jdeme je opustit, protože dneska se hlavně podíváme na významy. První význam, který se učíme, když tak mě opravte, u slovesa mögen je mít rád. A tento význam se pojí jenom s čím, s něčím. Nepojí se se slovesem. Nemůžu říct ich mag schwimmen, jako já rád plavu. Tady využíváme jiný prostředky, například gern, rád. Kdybych tady chtěla říct ich mag schwimmen, muselo by to schwimmen být s velkým písmenem a znělo by to mám rád plavání. Je to možné, ale schwimmen musíme změnit na podstatné jméno s velkým s plavání a to s čímkoliv dalším, kochen, vaření a tak dále. Jinak se pojí s zájmeny a podstatnými jmény. Například ich mag alle in diesem Raum. Zájmenu mám rád všechny v této místnosti. A nebo, warum mögt ihr den Tee nicht? Podstatné jméno, proč nemáte rádi ten čaj? A nebo, sie mochten keine alten Bräuche? Opět podstatné jméno, neměli rádi žádné staré zvyky. Takže vidíme, tvary jsem tady vyměnila, abyste viděli různé tvary. Pojíme jenom se zájmenem, například ale, a nebo podstatným jménem ty oder Brauch Bräuche. Pojďme se podívat na ostatní významy. Druhý význam je možná. Teď se dostáváme do toho způsobu. Asi to je možné. To mögen nám vlastně nahradí ten přítomný čas s nějakým tím vielleicht, možná, nebo ich glaube, myslím. Úplně stačí nahradit toto všechno modálním slovesem mögen
a infinitivem, na který jsme zvyklí. Mögen a i spoustu dalších modálních sloves, jako müssen anebo können, se často i pojí s takzvaným infinitivem perfekta, trošku vyšší level, například tady mám trošku vyšší úroveň, mag es vielleicht vergessen haben. Máme tady docela dost sloves. Vergessen haben je infinitiv perfekta a vždycky, když ho takto uvidíte, vergessen haben, to použijete, tak se bavíme o nějaké domnělé minulosti, o které jsme si jistí, to by bylo třeba u modálního slovesa müssen, k tomu se dostaneme v jiném videu, anebo tady asi se to stalo. Mag es vielleicht vergessen haben znamená asi to zapomněl. Můžeme si pomoct s přesným doslovným překladem. On to má asi zapomenutý. On to má asi zapomenuté, protože si pomůžeme tím haben, ale přirozenější překlad. On to asi zapomněl. Jednodušší infinitiv, pouze jeden tvar, sprechen, najdeme ve větě Die Professoren mögen gerade mit unseren Eltern sprechen. Sprechen už je přítomnost, asi ti profesoři mluví právě s našimi rodiči. Nebo poslední věta, was mag wohl denken? Tady se říkáme, co si asi může myslet, trošku pochybovačně. No, myslí to vážně, co si asi myslí. Tady použijeme taky mögen. Takže to je první význam, kde najdeme to mögen se slovesem. Nic z toho to neznamená, asi to rád zapomíná, nebo co on si to rád myslí, anebo oni rádi mluví s rodiči. Ne, toto všechno znamená možná. Další význam, který si někdy možná spleteme s tímhletím, možná je chtít. Také se pojí se slovesy, nahrazujeme tím mögen tady například modální slovesa wollen, anebo použijeme to naše oblíbené möchte, rád bych, to zdvořilejší. Například, magst du mit uns Bier trinken? Půjdeš s námi na pivo? Nebo půjdeš s námi pít pivo? Anebo chceš s námi jít na pivo? Taková ta budoucnost, co chceme teďka právě dělat. Nebo, ich möchte gerne nach Italien reisen? Rád bych jel do Itálie. Tady už použijeme to möchte. Möchte, já bych chtěl. A samozřejmě, kdybych nechtěla říct to bych, tak řeknu opět ich mag nach Italien reisen. Tady to buď znamená možná, a nebo ich mag gerne, například, rád bych klidně jel, nebo klidně pojedu, klidně chci jet do Itálie. Tady jsem to ještě zdůraznil, jsem i zároveň používala to gerne, rád bych, což už není tady nutné. A třetí věta, ich mag nicht mehr, danke. Tu větu uslyšíme, když třeba někomu dáváme jíst, pít a on už je sytý. Už ne, mám dost. Ich mag nicht mehr. Neznamená to, že už nemám rád, ale ich mag nicht mehr, už nechci. To je takový typ. Takže dva významy se slovesy, chtít a možná. Další významy se slovesem můžeme najít i jako náhradu za sollen. Asi to tak má být. Neznamená to, že něco doporučujeme, ale je to něco, co se asi stane. Zase se trošku blížíme k tomu možná. Es mag genügen, to asi bude stačit. Nebo mag es schneien heute, má dneska sněžit. Úplně se nedostáváme úplně do slova k tomu možná, ale to takové má se to stát. Asi jako mělo by se to stát, počítám s tím. Tak tady bude to mögen taky. Es mag genügen, to bude stačit. Další tip, anebo může to mögen nahradit další modální sloveso dokonce, a to je i können. Například ve větě es mochte nichts helfen. Nic nám nemohlo pomoct. Neznamená to, že nic nám nechtělo pomoct, ale nic nám nemohlo pomoct. Toto všechno najdete u slovíčka mögen. Je to takové zázračné modální sloveso. Použijeme to v mnoha situacích, pod mnoha významy. Tak je škoda ho nevyužít. Schválně se otestujte, tady zastavte video a opište si tyto české věty a přeložte si je do komentáře. Jsem hodně zvědavá, jak toto zvládnete. Ráda je vám zkontroluju. První věta, na čem asi pracuje? Druhá věta. Chtěla bys s námi jít na oběd? Nebo půjdeš s námi na oběd? Nebo ještě nechci domů? A poslední, co jsi měl rád jako malé dítě?
Pokud se chcete otestovat, budu ráda za komentáře a ráda vám je zkontroluju. Děkuju moc za pozornost. Pokud se vám toto video líbilo a chcete vědět více o dalších modálních slovesech anebo o dalších tématech, které mám připravené, klikněte tady dole na odběr nebo na zvoneček, ať vám tato videa neuniknou. Pokud vám toto nestačí, chcete se vzdělávat a chcete více materiálu, článků, cvičení a tak dále, tak najdete v popisku určitě odkazy na naše webové stránky, které vám můžou ještě více pomoct. Děkuju vám za shlednutí tohoto videa a budu se těšit u dalších. Mějte se krásně.